Dámy a pánové, já vás vítám u 20. dílu naší herní let's play série na hru Dying Light 2 Stay Human. V minulém díle jsme si teda zašli pro kořalku, vlastně k tomu umělci, do toho velkého baráku. A potom jsme se teda vydali na oslavu, na Danienovu oslavu, kde jsme si Slavan zahráli Pravda nebo úkol. A potom jsme se vlastně vydali, jo, Lavan je na nás naštvaná samozřejmě, of course, jak to jinak bejvá u téhletý hry. Pak jsme se teda zašli za Juanem, který nám měl dodat jeho UV lampy, když jsme mu dali tu kořalku. No a on nás poslal tadyhle za klukama, který byli tak trošku v průseru, tady jsme zlikvidovali pár zombíků a teď momentálně musíme tady si pokecat s nějakým jejich velitelem a zjistit, kde teda ty UV lampy jsou. Každopádně zajdeme se s ním pokecat a potom se samozřejmě vrhneme na téma Elden Ring, dámy a pánové, budu trošku dneska o tom mluvit, protože samozřejmě těch informací se na nás v poslední době hrne poměrně dost, takže já to pak jenom tak jednoduše shrnu, ale zajdeme se s ním nejdřív pokecat. Jo, takže... tady nahoře nic nemáme? Nope. Ok, jdeme se s ním pokecat. You're Demelin, right? I'm Aiden. Not bad, not bad. Aiden, nice to meet you. Your skills are exceptional, and you don't look like a peacekeeper to me. So who are you? I'm a pilgrim. I haven't been here long. A pilgrim? Did you travel far to reach the city? Quite a long way, yes. Why? Have you been to Marseille by any chance? I'm sorry. Never heard of the place. My hometown. I wonder what's become of it. Řekl bych, že asi moc dobře ne. Juan told me to check up on you and the lamps. Ah, the lamps. Piece of cake, he says. No such luck. We found a few, but it wasn't what you would call a bountiful harvest. And it came at great cost. The corporal killed by the beast outside has a brother in the unit. He will be devastated. He is at present with a squad down south on the lower dam promenade. They have not reported in. That doesn't sound good. We need to find him. The boy's mother lost her husband in a dark zone just last week. Now, a son. If her other son were to perish, it would be too much for any mother to bear. I'll try to find him. Okay. The boy's name is Sebastian. The islands are a dangerous area. Worse since the renegades overran them. A of course, takže jdeme samozřejmě zase někoho hledat, jak taky jinak. Tak, ok. Každopádně dámy a pánové, abychom se dostali teda k tématu Elden Ringu, tak určitě všichni víte, že v pátek vychází Elden Ring. Samozřejmě, jak už všichni víte, kdo sledujete moje videa, tak mám samozřejmě v plánu to hned v pátek natáčet. Bude teda v pátek ve 2 hodiny, bude hodinová premiéra u mě na kanále, takže... Kdo samozřejmě chcete, tak můžete sledovat. Samozřejmě ta epizoda bude dostupná i potom normálně, stejně jako bylo Dying Light 2. Ježiš, přestaňte furt vykecávat, já teď chci mluvit. Perfektní. Tak, každopádně, za poslední týden se na nás samozřejmě hrne... Hrne spousta informací, co se týká vlastně Elden Ringu. Tak těch informací je samozřejmě čím dál tím víc, nicméně dvě podstatné informace, které vlastně zajímaly mě osobně, tak byl samozřejmě release time, který už teda samozřejmě vyšel v pondělí. Ten je stanovený na půlnoc páteční, to znamená ze čtvrtka na pátek, ne z pátka na sobotu, abyste to, některý lidi prostě mají tendenci to špatně pochopit. A potom si kolikrát myslíš, že to vychází až zpátka na sobotu. Přitom je to přesně naopak. Já s likvidem si tady takhle po cestě trošku něco, když tady budu takhle kecat. Nějaký ty enemáky. Nicméně samozřejmě to by byl release time, to znamená v pátek, jakmile se ráno vzbudíte, máte prostě už možnost Elden Ring hrát. Prostě teďka už je myslím možnost i Elden Ring předstáhnout, pokud ho máte na Steamu nebo na konzoli. Ten čas na vydání je samozřejmě pro konzole i pro PC stejný. Super. Staršobu.
Potom, co se týká samozřejmě dalších informací, tak v úterý, neboli včera, tak vyšel oficiální launch trailer na Elden Ring, takže kdo jste neviděli, určitě doporučuji zkouknout, samozřejmě najdete ho na YouTube nebo všude možně, tak nemyslím si, že by bylo úplně důležitý házet nějaký odkaz. Ten launch trailer vypadá opravdu velice dobře, takže pokud prostě jste neviděli, opravdu mrkněte se na něj. Nejsou tam nějaký jakoby spoilery, samozřejmě v launch trailerích prostě nebejvají. Jinak těch spoilerů, který vlastně na Elden Ring můžete najít po internetu, ať už se bavíme o Twitteru, ať už se bavíme o Redditu a dalších podobných věcech, tak samozřejmě těch spoilerů je hodně, takže dávejte pozor na to, na co koukáte, protože ono samozřejmě záleží, jak spoilery na Soulsru samozřejmě chápete, jo, ale... Odpadlíci, nice. O, pátá úroveň, jo, co děláte? Je pátou úroveň zombíků. Ježišmarja, vás tady je už. Nicméně asi vylezeme nahoru, co nejdřív. Tak, máte potom nějaký ten inhibitor. Au, blbej. Proč? Tak, ok. Tak, každopádně dámy a pánové, ještě co se týká teda furt jakoby toho Elden Ringu, tak osobně jsem si připravil, myslím si, že poměrně dobrý dead counter. Vím, že na videích to neuvidíte jakoby tak často, ale zase na druhou stranu si nemyslím, že by to bylo úplně špatný, takže uvidíte sami. Found your men, some of them at least. I'm sorry to say, they're dead. Aiden? You sure? How many? Two bodies, both quite dead. The squad had five men. There are three others. There's still hope. Okay, I'll look for them. Okay, takže ještě další pohřešovaný, of course, takže samozřejmě budeme muset jít po stopách. Takže to je teda vlastně co se týká jakoby Elden Ringu, abyste věděli, že mám vlastně připravený takový, nebo jako nechci říkat úplně speciální, hej, je to prostě dead counter klasický, ale myslím si, že poměrně povedený na druhou stranu. Tak ty zombíci tady. Hej, tak... Jsou ty stopy zase. Damn. Ty vole, vážně. Sleduj krvavé stopy, jasně. Jako nic proti, ale krvavé stopy by musely být prostě jako vidět i za normálních okolností, ne že... Ty vole, já tady fakt nechci mlátit všechny zombíky, ale... What? That's fucked up. Hej, co mi to teď táhne ten poison na mě? Tak, ok. Proběhneme, ale to by měly být někde tady ty stopy, ne? Ale proč je prostě nevidím, halo? Ty stopy předtím vedly tady dolů a teď najednou tady zase nejsou. Já se zblázním, fakt.
jako... Vážně mám si prostě zbývat všechny ty zombíky? No to ne, ne. Je to jako kvůli tomu, že ta postava je jako více méně ve fightu. Tak, léčíme se samozřejmě. Tady jsou. They were totally berserk. It's crazy, I know. Something must have happened to them. They used to be regular soldiers, at least most of them. But now they're more like living virals. They're mad. They kill everyone in their path. Like mad? What do you mean? They say Williams treats them like animals. They go wild. Oh, the butcher is crazy, like they say. Crazy and unpredictable. I love it. Tak, budeme se vylézt tady nahoru. Takže to byly třeba, když tak dáme a pánovem taky rychlé informace, abyste věděli. To znamená, že zítřejší video vlastně z Dying Light 2 bude poslední tenhle týden. Tak další mrtvola, perfektní. Máme nahoře někdo byl. A pojď to je hajzlové. A pojď dolů, a pojďte. Trošku zase kam, bastardi. Tak, okej. Zdravím, kluci. Jak se máme? You guys all right? Me, yeah. Sebastian, not so much. How is he? Pretty bad. Goddamn renegades. Don't know why there's suddenly so many of them in the center. Came at us so hard and fast. Only Seb and I managed to get away. You able to walk? I won't leave him alone. Not when he's like this. He needs a new bandage. This one's a mess. I don't have any more. Listen, did Demlin tell you about him? Oh yeah, about his brother and father? No, not that. Sebastian is an artist. Demlin promised him to take him one day to Marseille. To his father's shop. He can't die like this. Please. Já, kde? Takže můžeme mu pomoct samozřejmě. This should help. I'm sure I'll be fine, but I was sent here for the lamps. Where are they? After we drove off the renegades, we reached the building. To get in, we strung some ropes across from the next roof. And that's when the renegades attacked again. And the lamps? They're still on the landing pad on the roof.
The military hit them well, made sure no one could see them from above. Seba only saw them from the next building, through binoculars. But we didn't get a chance to finish securing the ropes. Is there any other way to get there? You could go through the building, but like I said, wall-to-wall biters. I gotcha. I'll try the rope. You'd have to be a spider to climb in. And it's swarming with renegades outside. I like taking chances. Take this, contact Emelin, and tell him what happened here. I'll go get those lamps. OK, takže jdeme pro lampy, dá se tam teda dostat jedině vlastně pomocí nějakýho toho lana, který tam nechali kluci. Dobrá tady. Samozřejmě uvidíme, ono zase to nebude zase tak extrémně složitý, ale hej. To byl bečty. Jeden ve spolek. A samozřejmě tady máme zombie. Jak taky. Tak trošku tady vymlátíme. Zná, že nám tady popadají i nějaký ty trofé. To je špatné. Měli by vlastně, když jsme teďka v noci, a ono je i západ. Je i noc, by nám něco padat mohlo. Vlastně naše imunita bude klesat, to samozřejmě víme. Ne, tak nám nepadne vůbec nic pro jistotu. Ahoj kocí. Na nás tak koukají hezky z druhé strany. Tak my to tady samozřejmě takhle nějakým způsobem zkusíme prosprintovat co nejvíc. Se moc nepářem. Jdeš. Zombojtí jsou tady zase. Myslím, že na ně zautočili odpadlíci, ale tak to vypadá, jak jsou tady. Aha, je, dobrý den. To je výtah. Takže jsou na střeše. A jasně, to by to byl kontejner, tak pěkný. A máme dost i vylepšení. A jasně. Proč by do háje někdo otevíral ty pitomí dveře, když slyšíte, že tam prostě něco tupe? The lamps are busted in this one. Gotta take care of that thing up top and check the other container. Admit it. Juan's your type. What? Luan, get lost. Ale ty blbečku.
Oh. Mu neberou moc. My si budeme potřebovat totiž upravit zbraň, protože nám dochází už její výdrž, za chvilku by nám schtěla. Dáme si tady plamínek. Tady nějaký ten jed a ještě tady máme potom ten třetí slot na ten úchop a to nám samozřejmě uprava zbraně, ztráta trvanlivosti minus 10%, základní účinnost plus 4. Dáme si tu ztrátu trvanlivosti, hej? To je fajn. Tak, let's go. Teď dostaneš dobře nádržky do jezla. Nebo ne? What? Halo? No tak, o ty ale, jo jasně, stakni mě tady, přesně to je ono. No hudá. Tak. Já jsem ti řekl, chcípni. Hajzle, debilní. Tak, máme nějaký lékárničky vůbec, nemáme vůbec žádný. Asi nějaký budeme muset samozřejmě vyrobit. Můžeme si jich vyrobit až 32, asi jich pár samozřejmě vyrobím, no. Zase to není nic extrémně, co bychom... Nebo samozřejmě lékárničky potřebujete, ale ono vzhledem k tomu, že potom nacházíte čím dál tím častěji ty vojenské lékárničky, tak samozřejmě se vám vyplatí spíš tam jakoby sbírat ty lékárničky, takže... Tak. To jsem samozřejmě. Kde se tam leze zase? Nevím. Oh well, that's more like it. Yes, máme tady nějaké ty UV lampy. Got your lamps. A dozen crates, maybe more. All untouched. Très bien, my friend. Tobias told me you helped him as well. Many thanks. Tu es très débrouillard. Thanks. Whatever that means. There's too much for me to carry on my own, and no way I'd make it through the infected while loaded down. The boys can get to the roof and manage the lamps themselves. Perfectly. Hey Juan, we secured the lamps, but the squad hit a snag when the renegades... Shh. Not over the radio. Come to my quarters on the ship. Ale no tak, really? Zase musím chodit na druhou stranu města, prostě jenom protože, ne, přes vysílačku, ne, Aiden. Oh, god damn. No, tak jo, no. Tam co mám dělat. Tak, samozřejmě se trošku proletíme zase naším padákem. Jo, jak vidíte, tady je právě jakoby jedna z těch věcí, co jsem právě minule říkal, že ta hra vás prostě úplně nesmyslně tahá vlastně z jednoho konce na... Já jsem minul tu dopadovou plochu, katem. Jsem měl skočit, když už tak na auto nějaký. Nevadí. Nová. Inhibitor container detected. Inhibitor container. Tak, samozřejmě tady máme noc, takže tady bude spousta vřešťanů a těchto těch polovin.
Ale samozřejmě není zas tak extrémně složitý jim utéct, tak to je fajn. Tam černo zevnitř, no co je tady? Kde by mohlo být něco dobrýho? Proč se tohle to nedá otevřít? To zamčený zevnitř? Tam nedostanete, tam bude někde vchod zase ze spoda, že jo? A tak na to kašlám. Myslím, že bychom si vzali zase nějakou tu legendárku po cestě, ale bohužel hra nám nepřeje. Tak, s tím sprintem máme naštěstí poměrně daleký ten skok, což je fajn. Oh, goddamn. Jo, jako oni jsou tady ty vřešťani, ale nebo to není zase samozřejmě nic jako extrémního. Ale v pohodě. A skladanou. No vidíte, jakoby, že on ten paraglidingový padák, já netvrdím, že je samozřejmě špatný, ale on ten parkour bohužel potom jakoby ztrácí docela dost na smyslu kvůli tomu. No je to takový na jednu stranu. Já proběhnem se tady. A jdeme si pokecat teda s Juanem, který nechtěl to řešit po vysílačce. Podíváme se tady k řemeslníkovi určitě. A prodáme nějaký ty cetky, co tady máme. Máme nějaký... něco na vylepšení? Tady potřebujeme ještě 15 těch neobvyklých těch, to je prostě... ne, prostě ne. Tak vojenský technologie taky nemáme na vylepšení žádný, asi nic, bohužel. Ono už teďka jakoby se k těm vylepšením ne že jakoby moc nedostaneme, ale vzhledem k tomu, že já nefarmím ty trofy a nesbírám jakoby ty vojenský schozy, tak těch vylepšení už asi nebude tolik, no, bohužel teda. Ale vzhledem k tomu, že chci převážnit jakoby tu příběhovou linku, tak jenom. Jako samozřejmě bych to mohl farmit za kamerou, ale upřímně řečeno na to nemám moc chuť. Mission accomplished. It looks like mouse turds, buckshot. Dios, qué triste. These are eggs, Aiden. You have some really small chickens. Fish eggs. Belugas, to be exact. Straight from the Caspian Sea. Dissolving on your tongue, you taste the waves of a black, deep sea in a faraway land. The world is full of beautiful things, beautiful sensations. Pretty boys and pretty girls. But humorless grunts don't notice that. What do you mean? You can't be obsessed with political machinations and enjoy the beauty of life at the same time. Who do you mean? The Jack Matts and Aidens of the world. Such a shame you picked the wrong team. Only team I'm on is my own. Sounds lonely. I'm not a fan of loneliness, you see. Did Matt reveal to you what he'll do with those lamps in a place without power? And how he plans to carry out this suicidal mission? As I thought, take this and call him. Tell him the lamps will be delivered to the TV station. Matt, the lamps are ready. Got it, Ada. Good work. I hope Juan didn't give you any trouble. Just another
Juan said that the TV station has no power. What good are these lamps to us if we can't turn them on? Juan's just fucking around. Don't worry about that. Aiden, it's time we meet and talk about how to take that damn antenna. Wait for my signal. Roger. That. Well, I hope you like taking orders, Aiden. Because Jack loves giving them. Stay close to your radio. You'll be informed of the meeting shortly. Take care of these two for me, will you? Tak, OK, teda. Každopádně Juan tvrdí vlastně, že tam není proud. Matt Jack tvrdí opak. Takže, no, uvidíme. Každopádně máme samozřejmě dostupný inhibitory, takže si tady něco vylepšíme. Nemáme žádný body. Dáme si výdrž, protože životu máme poměrně hodně. Jajk. Tak, a máme počkat teda na metovo zavolání, jo. Kdy teď Matt Jack říkal, že prostě si máme promluvit. Halo? Nechápu. No nicméně nevadí. Tak zajedeme se teda prospat, protože nějaký extra dobrý vedlejšák tady momentálně není. Jdeme nahoru do naší boje, nebo spíš do našeho kontejneru se prospat. Uvidíme, jestli bude stačit jednou, aby jsme se prospali, třeba se nám už ozve, uvidíme. Aiden, yep. We're about to meet up in the canteen. Join us. Roger. A uděláš si ze mě srandu? Really? Se sejdeme v kantýně, kámo, doslova máš velitelství tady na lodi a ty odejdeš bez toho, aniž bys mi to řekl. To jsme si nemohli nejdřív pokecat a pak prostě jít někam. Oh, goddammit. No, každopádně, no, asi takhle, dámy a pánové. Takže já za kamerou, dámy a pánové, dojdu teda do rybího oka samozřejmě, aby jsme se tady s tím nepárali během natáčení, tak já tam doběhnu za kamerou a budeme samozřejmě pokračovat v příštím videu. Každopádně, dámy a pánové, zítřejší video, to znamená ve čtvrtek, je teda poslední, co vyjde tenhle ten týden z Dying Light 2, protože v pátek už nás čeká hodinová premiéra Elden Ringu ve 2 hodiny. A samozřejmě sobota, neděle budou jenom videa odpolední, to znamená ve 2 hodiny Elden Ring. A potom v pondělí už bychom měli navázat zase zpátky, že budou i odpolední videa. Pondělí, úterý budou odpolední videa i večerní videa, to znamená tam bychom dotočili Dying Light 2. A potom samozřejmě, když tak vymyslíme něco dalšího. Každopádně budeme samozřejmě pokračovat zase standardním způsobem, teďka jenom v pátek, ta hodinovka bude jenom díky tomu, že to prostě tak nějak stíhám, že jsem si to zařídil. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme u dalšího videa ze hry Dying Light 2. Opět zítra odpoledne. Takže ještě jednou děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.